vysvětlím, takže teď ukazovat prstama. Pověz mi to, řekni teďka, co se děje, kudy cestou se teď vydat, more, nechceš přísaha, nevíš teď, neznáváš, že teďka chceš se vyznávat, že teďka vízum, žádná práce, takže jedem si tu dále podívám a řeknu nahlas, co se to děje, kudy cestou se vydávat, protože musíš to vydělat, dodělat, potom to proměňovat, tam být ta kurva, zase to vidíš, jak šlape vedle teďka nám, že teďka rozumíš těmhle větám, že teďka já si to užívám. Pověz tohle znova, more, kolik čeho teď máš, že teďka víš, kudy tou cestou se tu musíš vydat, že dnes prej zavolám, vysvětlím a potom tady ostřelím, že je to tady poprvé, nemůžeš to nadechat, vysvětlit potom na debat, žádnej track, žádnej ten klip, more, tohle to se stříhat, uvidíš to jednou na tu stage, až tu budu rapovat a říkat věci, které já teďka cítím a podívám se na tenhle rap, ten svět, tohle to teď znám, že teďka nevíš, kudy se vydat, protože já budu superstar, že teďka to uvidíš nadělá, že teďka budeš mi nadávat, že já si slíknu do nahá a já budu teďka tancovat. Řekni mi ten důvod, tenhle tenhle to všude, ha, kolem naší stínu je prý teďka tahle nádora, teďka uvidíš Amora, more, nedělej dramata, že teďka to poznáš, teďka to naděláš, potom to budeš mi dávat sem, i když se to tobě teď nezdá, že vypadáš jako lesba, já jsem jí dal 6krát, takže nedělej to tak 1000krát, protože uvidíš, že já nebudu jen tak lhát, protože užívám rap, protože ho mám teď rád. Budem to drapovat, sedět doma, naspívat, že teď budeš rozumět tímhletím větám zadara, že teď uvidíš stokrát, uvidíš ten pocit, který teďka mám, že tohle hlad nebudeš, ani tohle to drapovat dá, nemůžeš pochopit, nadělám, vysvětlit, potom to tady udělovat, že teď víš, kudy cestou kejkám, že musíme tohle to drapovat, že teďka budeš mi rozumět, dělat, sedět, potom makat, more, nechci teďka ani názor od tebe slyšet, takže vypadni do píče. Pověz mi tenhle ten názor, který teďka chceš to znát, že prý teďka máš zlato, podsukni tak, že přestaň lhát, že teď uvidíš stokrát, uvidíš teďka nás dva, že teď roztancujem celý klub, jakože co fá, nevidíš, neznáš, nechceš ani tady to poznat, že teď víš, teďka znáš, že teď nebudeš ani mě tady psát, že teď budeš jenom slýchat, že teď budeš jenom lítat, píčo, no tak to bylo příště naposled, co si po mně něco chtěl, aha, no tak čím to bude, na bla bla, takže drž tu píču tady sám, bla bla bla, říkám tohle 100krát, že teď víš a znáš a prej to tady teď máš, dodělám, vydělám, prvním udělám zase, teďka to vysvětlím, proto teďka nebudeš mi lhát, že ani to, ani říkat, že teď sedíš doma, teď vidíš náš dva, že teďka to poznáš, zase budeš jenom lhát, nebudeš tady nic říkat, ani to teď psát, nebudu to lhát, že nebudu to vnímat, že teď víš, kudy cestou jsem to já, že teď a víš, kudy cestu kam, more, to se tady to povídat a to se říkat něco vám, udělej, vydělej, proměň na tyhle ty čísla, 100 000 miliony, jednou bude bída, ne, tak to tak už nebude, no neboj se, more, prostě budu se dřít, snažit a jít.